Jo, Palakur jede na bicyklu do školy. Jede na bicyklu do školy. Do školy. Má červený bicykl, na kterém jezdí do školy. Jo, červený bicykl, jezdí s ním totiž do školy. Jo, včera jsem ho potkal na bicyklu, ptám se ho, kámo, kde jsi to ukradl? A on mi říká, že to koupil za kapesný. Jo, Palakor má červené kolo, ještě jsem to asi neřekl. Kolo červené barvy má Palakor. Jo, občas s ním streamuje, nejde moc vidět, má ho pod stolem. Jo, Palakor asi nechápe, že má červené kolo doma v garáži. To je všechno, co k tomu asi řeknu. Palakore, Palakore, kup si nové kolo, kolo, kolo. Nebo si kup brusle, protože ten bicykl, co máš, je těžce na fíču.